Tak já jsem se na Sardinii rozhodla jet za záměrem toho poznat ženy podobného smýšlení, který jsou otevřený a chtějí se učit, chtějí se poznávat a načerpat inspiraci. A získala jsem mnohem, mnohem víc. A vrátila jsem se sama k sobě, kde už jsem dlouho nebyla. Jak je ten venkovní život takový hektický, tak tady se fakt člověk zastaví, naladí se na sebe. A Anička držela nádherný prostor a plný porozumění a pochopení, který jsme teda tady vytvořili my všechny ženy. A bylo to nádherný, inspirativní, a tolik radosti, a takový tý spontánní, bezprostřední, jsem už dlouho nezažila. A hned od začátku jsem cítila, jak se tady to moje srdce otevírá. A bylo to velmi intenzivní. A každý den jsme získávali neuvěřitelně cenný množství informací, který člověka inspiruje a učí. A jídlo bylo úplně perfektní a dávalo nám energii. Ta strava byla fakt skvělá. To jsme si vždycky říkali, protože my jsme se tady hodně, jak člověk v běžném životě kontroluje často čas a pořád někam chvátá, tak my jsme se tady fakt úplně zastavili a čas jsme vypustili a vrátili jsme se do přítomnosti, ale když bylo přijít jídlo, tak to byl jediný čas, kdy jsme se koukali na čas. A celý program byl vyplněný krásnýma výletama, které byly opravdu nádherný a dali nám možnost poznat Sardinii z více jako úhlu a vidět z ní víc, než jenom tady tohle naše krásné místo, to zázemí, kde trávíme většinu času. Takže to bylo taky moc obohacující. A já se domů vracím naplněná, byla jako radosti, lásky, ženského pochopení a nových přátelství. A jsem nesmírně moc vděčná každé té úžasné ženě tady a Aničce a jejímu skvělému týmu za to, co tady pro nás vytvořili. Takže každému, kdo cítí volání duše, že by se měl jet a investovat do sebe, tak to z celého srdce doporučuju. Naprosto to předčilo veškerá moje očekávání. Tak, já jsem přijela sem k Aničce na pobyt se záměrem toho, že chci poznat nové ženy, chci získat ženskou energii, chci být tady a teď, chci získat nové vědomosti ohledně meditací, jógy, chci poznávat své okolí víc a hlouběji a být zároveň v prostředí moře a prostředí krásné přírody. A to, co jsem tady získala, bylo neuvěřitelné. Dělali jsme spoustu technik, které opravdu pomůžou tomu člověku napojit se na sebe, získat něco, co jste ještě v životě nezažili, nebo minimálně já jsem to nezažila. A bylo to neuvěřitelné. Opravdu doporučuju každému. Z popisu se to nedá, slovy se to nedá vyjádřit. Je to něco, co získáte díky energii, která tady proudí. To, jak jsme se to my nastavili, měli jsme ženský kolektiv, ve kterém byla neuvěřitelná síla, neuvěřitelná stabilita a ta ženská energie proudila opravdu naplno. Získali jsme spoustu vědomostí, jak postupovat v některých situacích, jak se napojit na sebe, jak se ukotvovat, jak se naladit na věci, když se nám něco nedaří nebo nám něco nejde, tak jak se dostat zpátky do sebe. Pokud se nám to podaří aplikovat do běžného života, tak náš život získá skutečně vyšší kvalitu. Bylo to moc velká inspirace, velký poznání. Opravdu se mi teďka nechce zpátky.
nejradši bych tady s těma ženami strávila další spoustu dní. Nebylo to jenom o tom programu, ale bylo to taky hodně o přátelství a vazbách, které jsme tady vytvořili mezi sebou. A měla jsem se se spoustou inspirativních žen. Ahoj, já jsem Terka a na pobyt jsem i přesto, že by se to asi nemělo, přijela s celkem velkým očekáváním a s hodně strachy. Ty strachy se týkaly hlavně kolektivu, protože je to jedno z mých témat. Se cítím v podstatě nepřijímaná, byla jsem jako malá šikanovaná, takže jsem měla velký strach, jak to tady bude probíhat, jaké bude rozdělení pokojů, jak si s holkama sedneme. A tady ty mé pochyby byly v podstatě vyvrácené okamžitě po setkání. Myslím si, že bylo velkou výhodou, že jsme si tady s jednou slečnou bohyní se sešli ještě pár dní před pobytem a vlastně pár dní jsme spolu cestovali a bydleli, takže jsme se poznali předem a pro mě to byla taková pevná kotva, kterou jsem v tu chvíli tady potřebovala mít. Ale i přesto jsem se na tady tu kotvu neupla a dala jsem prostor sama sobě, abych poznala i ostatní holky a zkusila zvrátit a vyvrátit tady ty své strachy a bylo to opravdu nad očekávání snadné, protože ta společnost těch holek, která se tady sešla, je úžasná. Já si myslím, že to není náhoda, že tenhle pobyt přitáhne přesně ty, které má, že opravdu ty duše, které se tady potkají, tak se tady potkat mají a já jsem neuvěřitelně vděčná, že mě vesmír dovedl kroky až sem na tenhle pobyt. Nelituju ani vteřinu, že jsem tady jela. Byl to nádherný čas, nádherný týden. Užila jsem si opravdu každý den naplno. A já mívám často takové propady energie, že když jsem často s hodně lidmi, tak potom potřebuji pár dní odpočívat, ale tady jsem to neměla, protože tady ty, jednak ta strava, výborné jídlo, jednak ty skvělí lidi, jednak ty úžasné zážitky, moře, nádherná příroda a zážitní výlety, tak v podstatě tu moji energii neustále dobíjeli. Takže za mě cítím obrovskou vděčnost a mým dalším plánem nebo úkolem je, abych ty techniky, které jsme se tady od Aničky naučili, dokázala převést do běžného života, udělala si z nich svou kotvu, protože na Aničce, na Matějovi, na Teresce, na Markétce, na celém tom týmu, který tady je, je krásně vidět, že když opravdu člověk si najde ten svůj směr a drží se ho, když vnímá to, co cítí a jde si za tím, tak ten život má najednou úplně jiný rozměr, je mnohem krásnější. A můj život se stal krásnějším už za týden pobytu tady a jsem za to opravdu vděčná. Děkuju. Já bych ráda pozdělala svou zkušenost tady z retreatu ze Sardinie s Aničkou. No, bylo to pro mě takový, že jsem si říkala, že nepojedu tady mezi ženy, protože mezi ženama netrávím moc času a bojím se kolektivu, ale Anička si mě přivolala svou duší, svou čistotou a svým principem, který je takový speciální a jiný. A opravdu to tady uvidíte na vlastní oči. A rozkvetla jsem. Všichni jsme v sobě probudili ženství, které už jsme v sobě dávno měli. Jsme takové, jaké jsme a dost často na to zapomínáme. Anička nám to tady ráda připomíná a moc jemně nebo taky jinými technikami, kde nečekáte opravdu, co z vás spadne a najdete si tady nádherná přátelství. Bála jsem se jako investovat do sebe a tohle byla taková první větší investice, která za to stojí. A opravdu bych jela znovu. Naučila mě to meditovat, napojit se sama na sebe a být. Děkuji. Určitě sem můžete všechny přijet, pokud máte nějaké pochybnosti. Přitáhne si to správnou cestu. Děkuji. Tady na Sardiny. Dneškem nám končí ten náš pobyt, co jsme si tady prožili, zažili. A já jsem se to rozhodla sdílet, protože to pro mě byl veliký zážitek. A vlastně, když jsem sem jela, tak jsem měla problém říct, že jedu na transformační pobyt. Říkala jsem, že jedu tak na jógu a meditace,
což ona to jako byla yoga a meditace. Ale mělo to obrovský přesah a opravdu můžu říct, že to bylo transformační pro mě. Jela jsem se sem otevřít ženství, otevřít přátelství se ženami, vůbec být v tom kruhu žen, kde se ty ženy podporují a kde opravdu můžu tady říct, že jsme opravdu byli napojení, že ke konci už jsme si tak i jako, že jsme se na sebe jenom podívali a řekli jsme si tak jenom oči, že hele, tohle to není ten tvůj záměr, ty jsi trošku jinde, a nebo jo, ty jsi teď vyrostla, teď to vidím, a ona úplně v těch očích bylo vidět, jo, já to taky vidím. Co je tady síla, tak to je Aničky energie, kdy je to hojnost, lásky plnost a my jsme tak do ní vstoupili a věřím, že každá z nás se s tím i odjíždí. To je opravdu nádherný, moc krásný. Mě obrovsky překvapily meditace, protože do téhle chvíle to u mě nebylo úplně něco, za čím bych se jako ráda šla. Spíš to bylo jako taková nutnost, že vím, že bych to jako dělat měla, snažila jsem se v tom uvolnit a tak. Ale tady já jsem se do nich zamilovala. Ty meditace já jsem je měla plný, fakt prostě plný. Měla jsem tam barvy, měla jsem tam pocity, já jsem se třásla, já jsem měla brnění v rukou, já jsem fakt se cítila napojená. Poprvé si dovolím říct, že cítím energii, že cítím život, že se můžu nadechnout. Jsem vlastně v lehkosti. A opravdu je to rozkvět ženství, protože já jsem se takhle moc žensky nikdy necítila. A kdybych se měla rozhodnout znova, tak neváhám absolutně vůbec. Je to ta největší a nejlepší investice, co jsem do sebe možná vždycky hodila. A je to skvělý. Fakt je to skvělý. Odjíždím s tím, že jsem tak nasycená, ale nebylo toho moc, bylo toho tak akorát v takové lehkosti. A moc se těším, až to trošku spadne a já si pojedu v nějaký svý nový lince doma. Přijela jsem sem, abych nabrala nový směr, nový dech a mám hodně rozdávání. Aničko, moc ti děkuju. A kdo přemýšlíte, že chcete je, tak jeďte. Je to fakt skvělý. Jedceme sardiny bych doporučila každému, kdo se chce hlouběji poznat, kdo by chtěl třeba strávit nějaký čas uvnitř sebe a nejenom v té hlavě, v těch myšlenkách. Je tady úžasný prostor pro to se otevřít, říkat věci nahlas, projevovat se tak, jak člověk zrovna to cítí. A je tady všude neskutečná svoboda projevu, jak prostě tím, co můžeme všechno říkat, projevu tím, co můžeme všechno dělat. Jako, jestli se mi tady něco nesmírně líbilo, tak je to ta svoboda. Přijímání jedna druhý, taková, jaká zrovna ta druhá je. Že tady člověk nemá pocit, že je s ním něco špatně. Tady má pocit, že je naprosto dokonalej a že cokoliv, co udělá, je naprosto dokonalý. Já jsem se tady vlastně dostala k sobě a tam jsem našla všechno to, co jsem chtěla najít už delší dobu. A dostala jsem se tady k sobě, protože tady člověk právě zažije tu svobodu a ten bezpečný prostor, kde na to má energii, čas a chuť. Takže já jsem sem přijela jako holka, která chce přijít na důvody věcí, které ji třeba trápí. Odjíždím jako žena, která ví, kam směřovat svoji pozornost, aby některá aktuální témata, která zrovna mám, se mohla léčit. Je to opravdu zážitek na celý život a já jsem si to neskutečně užila.